To si teď taky říkám. To si teď taky říkám, proč jsem přijala pozvání. Ale tak byla jsem tady už jednou, bylo to super. Tak doufám, že po dnešku jak nezměním názor, ale snad to by pohodě. Nemám představu vůbec, no, jako je fakt, že minule jsem tak nějak třeba nějaký věci předpokládala a vůbec na ně nedošla řeč, takže si myslím, že to bude asi v něčem dost podobný. A to se mám teďka zeptat, nebo? Zatím nějaká taková úplně konkrétní nenapadá, ale možná po tomhle pořadu nějakou otázku mít budu. Těším se a jsem hrozně nervózní.